Moc vám děkuji. Dámy a pánové, jsem moc rád mezi vámi už podruhé v tomto nádherném prostředí. A děkuji vám, že jste přišli. Omlouvám se vám za malé zpoždění, ale silnice byly opravdu obtížné. To téma je nádherné, ale nesmírně rozsáhlé. Představte si, že Shakespeare napsal celkem 930 postav, která mají jména jednajících postav. Tam nepočítám hromadné postavy, jako je lid, jako jsou vojáci a sluhové a tak dále. Z toho 800 je mužů a 130 žen, čili muži jasně převládají. Ale těch 130 žen je úžasných a pokud jde o rozsah, tak vlastně, myslím teď rozsah typů, které najdete mezi těmi 130 ženami, tak se to rovná těm mužským samozřejmě, protože v Shakespearových hrách a básních máte královny, princezny, vévodkyně, hraběnky, komtesy, měšťanky výjimečně jsou tam, ale pak jsou tam chůvy, samozřejmě komorné, několik slavných komorných, služebné. No a kdybychom šli dál a níž v tom společenském žebříku, tak bychom skončili u čarodějnic, to jsou také ženské postavy. Mimochodem vedle čarodějnic jsou hned bohyně u Shakespearea a prostitutky, děvky a tak dále. Čili víte, je to ten zalidněný svět, je to já jsem si to nazval valná hromada lidstva, to je Shakespeare, že? A z té valné hromady se potom vylupují určité postavy. Já jsem se rozhodl dneska se držet žánru, protože víte, je to těžké uchopit to téma. A nepřekvapí vás asi, když vám řeknu, že z hlediska žánru nejvíc ženských postav je v komediích, samozřejmě. To má mnoho důvodů, některé velmi zajímavé. Velmi pozoruhodné ženské postavy jsou v dalším žánru, v takzvaných romancích. To jsou ty pozdní hry a jsou jenom 4 nebo 5. Podle toho, zda tam počítáte tu neznámou hru Dva vznešení příbuzní, která má velmi pozoruhodné ženské postavy. Ale ty 4 romance, to je Perikles, Cymbeline, Zimní pohádka a Bouře, tak tam jsou mimořádně zajímavé ženské postavy, protože jsou úplně jiné než ty v těch komediích. V čem se odlišují? Především v tom, že v komedii téměř nevidíte matku. Tam je jednou zmíněna matka, že? Ale jinak jsou tam otcové a dcery a ty jiné ženské postavy. O nich bude řeč za chvilku. Kdežto v těch romancích se poprvé objevuje na jevišti třeba těhotná žena, což je naprosto nebývalé a nemyslitelné, aby se něco podobného stalo v těch raných hrách. A kromě těch žen, matek, jsou tam pak ty nádherné dívky, těch nádherných jmen, jako je Marina, jako je Perdita a jako je Miranda. Marina je z Perikla, protože se narodí na moři. Perdita je z té zimní pohádky, kde jsou Čechy, že samozřejmě, no a Miranda je z Bouře. Není překvapivé, že když se podíváte na historické hry, to je další veliký Shakespearův žánr, tak tam je žen velmi málo. Protože, víte, to jsou dějiny a dějiny byly dílem mužů, v tom dobrém, ale také i v tom špatném smyslu. Žen daleko méně, kdybyste mě hned opravili, zvláště v Anglii, v Shakespearově Anglii na trůně seděla žena Alžběta. A před ní vlastně, víte, byla královna Kateřina, že pak Anna Bulinová byla další královna,
pak byla Marie Tudorovna a pak přišla Alžběta. Takže vidíte, že Anglie je dost výjimečná tím, že ženy vlastně byly v té takzvané, dnes bychom řekli, vrcholové politice. A to i přesto, že celý ten věk, o kterém mluvím, Shakespearova doba, byla dobou výrazně maskulinní. To znamená, že ta mužská nadvláda byla samozřejmostí a bylo to posvěceno autoritami církevními i světskými. Takže v každém kázání to bylo, ve všech manuálech dobrého chování jste našli to slavné napomenutí nebo připomínku, že žena musí poslouchat svého manžela, podobně jako poddaný musí poslouchat svého pána. Najdete to i v Bibli, odkázal bych vás na svatého Pavla, zvláště listy Efeským, kde máte tu floskuli, tu formulaci slavnou, že povinností ženy je starat se o muže, o rodinu, o rodinný krb. A toť její funkce. Musím k tomu dodat, že i ten svatý Pavel je vyváženější, než se někdy říká, protože on nemluví jen o nadvládě mužů. On vlastně nehovoří o nadvládě mužů, on pouze definuje funkci ženy a říká také v zápětí, že povinností muže je starat se o ženu, postarat se o ní, zajistit ji. Takže víte, nebyl to jednostranný názor. A ještě jednu věc úvodem vám řeknu, myslím zajímavou. Já jsem přečetl hodně těch manuálů manželských a dobrého chování a tak dále a tak dále. A pokud jde o ženy, tak je bohužel pravda, že jejich práva byla ve srovnání s naší dobou drasticky omezená. Například žena, když se vdala, tak veškeré její jmění přecházelo na manžela. To byla zásada. Že když se počítalo obyvatelstvo, tak se počítali jen muži jako hlavy rodiny a vlastně tím to končilo. No a ženy neměly přístup k politice až na výjimky těch královen, princezen a ještě vévodkyň. Ženy neměly přístup ke vzdělání a to nejen na těch dvou univerzitách, Cambridge a Oxfordu, ale představte si, na středních školách, na těch grammar school byli jenom chlapci v Shakespearově době. Ale pozor, to vůbec neznamená, že by anglické ženy renesanční nebo Shakespearovy byly nevzdělané. Pravý opak je pravdou. Samozřejmě se to dělo v těch, víte, rodinách, buď to aristokratických, anebo těch úžasně bohatých rodinách té obchodní aristokracie, která tehdy v Londýně zvláště vznikala, tak to byly ženy, které měly soukromé vzdělání, ale já bych vám mohl uvést několik jmen žen, které byly neobyčejně vzdělané. První žena napsala první sonetový věnec v Anglii. Královna Alžběta sama patřila k těm nejvzdělanějším ženám té doby. Představte si, že mluvila několika jazyky plynně, mluvila samozřejmě teda anglicky, latinsky, četla řecky, ne už hebrejsky. Hebrejština byla velmi vzácná, ta se studovala v Cambridge především a to uměli jenom ti učenci, ale mluvila plynně italsky a francouzsky. Z francouzštiny překládala, já jsem četl její jeden nádherný překlad básně francouzské, mohla psát francouzsky a italsky a krom toho uměla základy ruštiny, to kvůli caru Ivanu Hroznému, víte, se kterým prostě nepřicházela do styku přímého, ale už tehdy Rusko byla mocnost a Alžběta uměla i pár slov takových základních rusky. Krom toho hrála na několik hudebních nástrojů, byla velmi vzdělaná politicky, nesmírně, překvapovala tím všechny vyslance
víte, a tak dále. Takže naprosto mimořádná žena jako emblém této doby. A její dvůr se napůl podobal akademii vlastně, protože samozřejmě ona byla slunce toho dvora, byla srdcem toho dvora a věřte, ten dvůr byl úplně odlišný od toho pozdějšího jakubovského, kterému vévodil Jakub I., protože královna Alžběta dodávala nejen ženský půvab, zvláště když byla mladá, ona se stala královnou v 25 letech, ale právě i tou jemností, vzdělaností, velikým vkusem. Víte, takže ten dvůr byl vlastně nejenom centrem politiky, tam se dělala politika, její kabinet, to byl vlastně vládní kabinet, tehdy se tomu říkala tajná rada, 20 členů a ti vládli, že? A těch 20 členů to byli všechno samozřejmě lidé oddaní královně Alžbětě. Takže takto. A ještě poslední věc. Víte, přesto, že ženy byly zbaveny privilegií, mimochodem nejlepší postavení měly vdovy, to je nesmírně zajímavé, zvláště když se někdy stalo, že vdova byla mladá, že její manžel umřel a zanechal mladou vdovu, která pak zdědila celý jeho majetek, tak víte, mimochodem, ta byla nejvyhledávanější na tom alžbětinském manželském trhu, ale pečlivě si vybírala. Ta potom dělala obchody, vedla účetnictví, řídila velké domácnosti, zkrátka rovnala se mužům. Ty vdovy se vyrovnaly mužům. Ale pokud jde o ostatní ženy, tak prosím vás, představa například, že všechny dívky alžbětinské musely čekat na rozhodnutí rodičů a pak se teprve vdávat, tak to nebylo. Samozřejmě, že to tak mohlo být. Ostatně vzpomeňte na Shakespearea, na Róma a Julii, na paní Capuletovou a pana Capuleta, kteří nutí Julii do sňatku s někým úplně jiným, než je Romeo. To se stávalo. Ale víte, ženy nebyly bezbrané a ušlápnuté bytosti. Naopak ze svědectví cizích návštěvníků, a to jsou vzácné dokumenty, Italů, Francouzů, ale především protestantů, kteří jeli do Anglie, emigrovali do Anglie jako exulanti náboženství do protestantské Anglie. Většinou to byli exulanti z katolických zemí, francouzští igenoti, že a tak dále, tak ti dosvědčovali, že anglické ženy v Londýně, Londýňanky, jsou za prvé krásné, za druhé se nádherně oblékají a svobodně chodí po městě bez doprovodu svých manželů, buď to sami, nebo ve dvojicích, nebo ve trojicích, vyřizují nákupy, baví se s těmi, od kterých kupují. Když se jich zeptáte na cestu, tak vás vždy přívětivě pošlou na správnou adresu a hlavně všichni se shodují, že jsou daleko svobodnější než ženy v Paříži, nebo v Benátkách, nebo v Madridu. Takže víte, tolik na úvod. A teď Shakespeare. Já rovnou řeknu vlastně hlavní důvod, proč mluvím o Shakespearových ženských postavách. Víte, je to proto, že Shakespeare ve svém díle vytvořil ženské postavy, které byly v naprostém rozporu s těmi oficiálně prosazovanými představami o ženách, poslušnosti a tak dále. Tam šlo o to, že žena musí být především poslušná. To byl ideál. A Shakespeare ve svých komediích, tragediích a částečně těch romancích vlastně z těchto stereotypů vycházel a vždycky je narušoval a dělal to téměř instinktivně a já jsem přesvědčen, že ani nepřemýšlel o tom, jak si ideově, víte, protože on nebyl ideolog, to byl básník konkrétního lidského bytí, který
vytvořil tolik nádherných žen, které vysoce svými, řekl bych, povahovými vlastnostmi, ale životní moudroství, důvtipem a řečí daleko předčí ty své mužské protihráče. A to všechno udělal v době vypjatého patriarchálního, patriarchátu, vlastně bychom řekli, systému patriarchátu, protože ta královna na trůně tu situaci nelepšila, naopak tím to bylo horší, protože ti velcí dvořané nebyli zvyklí na to, aby jim vládla žena, že zpočátku, no a zvyknout si prostě museli. Víte, tohle je už případ první hry, o které chci mluvit. Já začnu těmi komediemi, kterých je zhruba 13 a ty ženské postavy jsou v každé z těch komedií a každá z nich je jiná. Ta první je komedie Dva páni z Verony a tam vystupují hned dvě dívky. Druhá je komedie Omylů, tam vystupují dvě vdané ženy, teda jedna vdaná, jedna ještě nevdaná žena, Mariana a Adriana. No a ta třetí raná hra, to jsou ty takzvané rané hry, to jsou ty první komedie, které Shakespeare napsal, tak ta třetí hra je samozřejmě zkrocení zlé ženy. No a pak to jde dál do těch svátečních komedií, to je Marná lásky, snaha, Sednoci svatojánské, Jak se vám líbí a Večer třikrálový. Tyto dvě hry znamenají nejenom z hlediska Shakespearových ženských postav úplný přelom Shakespearově díle, no a pak jsou ženy velmi pozoruhodné v těch hořkých komediích. To jsou ty 3 hry Troilusa Cressida, ale především Něco za něco, Measure for measure a Dobrý konec všechno spraví. All is well that ends well. Já začnu, když dovolíte, Kateřinou, to je první žena, o které chci mluvit, a vystupuje v té jedné z prvních her Shakespearových Zkrocení zlé ženy. Tady mě dovolte začít už překladem toho názvu, který je nepřesný, protože anglický titul je The Taming of the Shrew. A anglické slovo shrew, S-H-E-W, S-H-R-E-W, shrew, vidíte, to už nepříjemně zní. Shriek je křičet a shrew je, víte, ukřičená žena, panovačná žena a tak dále a tak dále. Ale upřímně řečeno, nemusí to být zlá žena nutně. Zlá jenom v tom smyslu, že je vzpurná a že mluví příliš mnoho, což vlastně se neslušelo. Víte, v tom kulturním stereotypu vznikla představa hodné ženy a zlé ženy. Ta hodná žena mlčela. Mlčenlivá žena byla hodná žena. No a představte si, že vystupuje v té komedii Zkrocení zlé ženy a je to vlastně sestra té Kateřiny, mlčí a je krásná, zatímco ta Kateřina pořád mluví. No a pan Batista odhání fronty nápadníků od té mlčenlivé ženy a vymyslí si takový italský lišák, je to, víte, vymyslí si takový trik, že dokud neprovdá tu hubatici, tu dračici, tu saň a Xantipu jménem Kateřina, to je ta Shrew, tak prostě ty nápadníci Bianky si musí počkat. Mimochodem to slovo Shrew původně a dodnes znamená v prvním významu rejska. Rejsek, to je to malé, ten hlodavec, malé zvěřátko, ale já jsem si prostudoval kvůli tomu rejsky trošku a velice mě to pobavilo. Představte si, že rejskové snědí za prvé až 3násobek své fyzické váhy
denně. No, to Kateřina nedělá, protože by nevypadala tak, jak vypadá, ale má hroznou chuť k jídlu. Tím je velmi sympatická, trochu taky podezřelá samozřejmě, ale ta chuť k jídlu, víte, trochu souvisí s tím, že tak mluví úžasně. Pořád mluví, že jídlo i mluvení prochází ústy, že? A to je velmi, velmi důležité. Ale hlavně ten rejsek v situaci ohrožení vydává vysoké pronikavé skřeky. A představte si, že vlastně svým způsobem ta Kateřina také vydává někdy velmi pronikavé zvuky, takové skřeky, ale pozor, oni mají tu vitalitu, až animálnost těch rejsků. Víte, v té Kateřině je divokost veliká, ona je elementální, takže je v ní vitalita, ale je to posvěceno tím anglickým blankverzem, čili ona mluví nádherným blankverzem, a to i když vřeští, víte, což je něco naprosto úžasného. A ještě jednu věc, než já budu vždycky chvilku mluvit a pak budu číst, abyste měli taky radost ze Shakespearova slova, protože to patří k těm ženám a kvůli tomu také já jsem určitě přijal mezi vás. Její Petručo, její krotitel Petručo jí, jak vyplývá z názvu té hry, jí v podstatě jde skrotit. Je to velmi sebevědomý mladý muž a krotí podle manuálů sokolnických. Opět, já jsem si je přečetl a víte, ty nádherní sokoly, a to jak samci, tak samice, se ochočovali, nebo dokonce anglicky se říká to break, víte, že byli zlomeni, broken, to be broken. Jo? Tak, že týden měli hladovku, byli drženi o hladu, jenom tak, aby nezemřeli tedy hlady. A ta druhá, ne drezura, ale tortura doslova byla, že jim nebylo umožněno spát. A představte si, já jsem si porovnal postupy těch sokolníků s Petručem, tak ty sokolníci byli k těm sokolům obého pohlaví laskavější, než byl Petručo ke Kateřině. A to proto, víte, to je zajímavé, že po tom týdnu toho, o čem jsem mluvil, když jste toho sokola vypustili na šírou nebeskou báň, tak on se vždycky vrátil k svému pánovi. Jinými slovy, mezi tím sokolem a jeho pánem, tím sokolníkem, vznikl určitý vztah. Čili to nebyla to jen ta tortura a trýzeň, ale ta trýzeň vykoupila vztah a těm pánům na těch sokolech velmi záleželo a pečovali o ně také. A ten sokol pak měl celé nebe pro sebe, absolutní svobodu a vždycky se vracel. No a Petručo si vzal do hlavy, že Kateřina bude taky taková. Čili Kateřina, já si ji představuju také jako krásného, dravého ptáka, který je krocen a také v té hře opravdu je skrocen. Ale víte, nebyl by to Shakespeare, kdyby to bylo tak jednoduché. Já vám přečtu teď první setkání Kateřiny a Petruča. To vypadá tak, že všichni nápadníci té druhé ženy, té dívky Bianky, jsou šťastní. Víte, že Petručo si vzal do hlavy, že si vezme Kateřinu. Oni mu řekli, ale pozor, to je šrů, to je sáň. Ona, co slovo to, hádá se hrozně ráda. A on říká, no to je skvělé, na to už se těším a prostě se rozhodne, že si ji vezme. A když se poprvé setká s Kateřinou, jsou to vlastně zvláštní námluvy, jsou to ty nejagresivnější námluvy, co Shakespeare napsal. A víte, co je absolutně fascinující na té první scéně? Že v těch replikách je jedna slovní hříčka za druhou. A ta Kateřina je umí líp než Petručo. Víte, takže v mém čtení ten Petručo, který jenom abyste viděli, jaký to typ, který říká,
víte, který jasně říká, proč se chce ženit, že on říká, i mění, všechno mění a bez její mění štěstí v lásce není. Jo? A podle toho postupuje, nebo jak zacinká zlato, je mi do ženění. Čili žádný Romeo, jinými slovy. Víte, Romeo přijde mnohem později, musím říct. A mimochodem, samozřejmě, že Petruccio odráží určité zvyky na tom zmíněném již manželském trhu, který ve svých horších projevech nebyly tak časté, protože angličtí rodiče nechali své dcery vybrat si nápadníka a snažili se jim vyjít vstříc. Opravdu nebyli to nelidé. Víte, ta realita byla opravdu složitá a daleko více blížila našim dnešním normám, než byste měli za to z těch ideologicky podujatých manuálů a těch věcí. Takže tohle je, myslím, hrozně důležité. No a mě naprosto fascinuje ta schopnost Kateřiny mluvit. Ona mluví líp než její partner. Hrozně se na něho zlobí, ale v té zlobě z ní prostě tryská jedna slovní hříčka za druhou a některé jsou velmi necudné, vždycky jsou dvojznačné, za chvilku to uslyšíte. Víte, Shakespeare je dvojznačný, Shakespeare není nikdy vulgární. Nikdy. Přesto i v té erotické slovní hře, která je tady jasně čitelná dneska, a mně moc šlo o to, aby byla čitelná v tom překladu, protože víte, nejhorší nemravnost je umravňovat Shakespearea. Shakespeare to nepotřebuje. Takže ona je velmi otevřená a úžasná. A ty slovní hříčky dělat, to je veliké umění. A já jsem přesvědčen, že Petruccio se najednou uvědomí, takovouhle ženu, takovouhle ženskou já jsem ještě neviděl a ona mu vlastně učaruje tím, jak mluví. Jinými slovy, jde to všechno přes to umění řeči. Poslechněte si to. Já budu Petruccio Kateřina, což bylo důležité. Prosím vás ještě jednu poznámku, kterou jsem zapomněl říct, je naprosto podstatná. Všechny ženské role v Shakespearově době hráli muži. To znamená, že herečka neexistovala a žena nesměla vstoupit na veřejné jeviště Shakespearovy doby. Královny mohly hrát u dvora, taky hrály, princezny hrály, vévodkyně, ano, ale ne na veřejných divadlech, to bylo nemyslitelné, víte, protože to by bylo i nemravné a tak dále. Představte si, že první anglická herečka stanula na anglickém jevišti až v roce 1660. To znamená dlouho po Shakespearově smrti, po Cromwellově revoluci a poté, co ta revoluce vlastně zanikla a byla obnovena monarchie a říká se tomu restaurace. Doba restaurace byla restaurována anglikánská církev, puritáni už nebyli, prohráli vlastně politicky, že? A byla restaurována teda anglikánská církev a taky království, zatímco ty puritáni zavedli anglickou puritánskou republiku, která trvala několik let jenom a od té doby Anglie je pořád, jak víte, království. No a ta herečka, první, ona se jmenovala Nell Gwynová, ona mluvila jako ta postava ze showa Pygmalion, jako ta jeho Líza. To znamená, víte, že byla, třeba když byla z East Endu, tak neřekla cup of tea, ale cup cha. Takže cup of tea for lady by bylo cup cha for lady. No a takhle mluvit, to bylo nemyslitelné, protože všechny ty restaurační hry byly o dámách. Čili tam byl obrovský problém a trvalo několik let, než vlastně se ty herečky naučily mluvit tak, aby ty dámy mohly hrát a tak dále. Ale představte si, že až od té doby vstoupilo ženské tělo na jeviště a stalo se divadelním znakem. Takže ty nádherné, zamilované komedie, ty úžasné komedie lásky, jako je třeba Jak se vám líbí, nebo Večer 3 královí, i Sen noci svatojánské konec konců,
tak ty půvabné dívky, víte, tu violu a Rozalinu hráli muži prostě. A samozřejmě Kateřinu také. To my si dnes nedovedeme představit, protože žijeme už v jiné kultuře, ale víte, je to nesmírně pozoruhodné. Já o tom ještě budu později mluvit. Teď se vrátím k Petručovi, který začne a Kateřina mu bude oponovat. On řekne, dobrý den, Katko, to je tvoje jméno, jak se mi doneslo. To jméno, pane, je nedonošené, jsem Kateřina. Vyřiďte to svým donašečům, ano? Jaká pak Kateřina, Katka jsi, Kačenka milá, někdy rozkacená, Katka, co umí řádit jako kat. Pro mě jsi prostě Katka nebo Káča, ta nejkrásnější Káča ze všech Káč. Teď poslouchej, ty moje kočičko. Všude tě tolik chválí pro tvou mírnost, tvou ctnost a krásu, pro něž není slov, že napadlo mě pojmout tě za ženu. Případný nápad, hodný nápadníka. Když vás to mohlo, pane, napadnout, můžete zase hezky vypadnout. Šoupeš tu se mnou jako s nábytkem. Já šoupat s vámi? Odsuňte se sám, vy trojnožko. Já a trojnožka. No, sedni si na mě. Na to jsem moc těžká. Nebo já na tebe nejsem lehká, pane. Neboj se, já tě neobtěžkám, zlato. Obtěžujete, už mi dejte pokoj. I s postýlkou, má holubičko, vrku. Prosím vás, pane, aspoň nevrkejte. Ty přímo sršíš vtipem, jako sršeň. Dejte si, pane, pozor na žihadlo. Nejlepší bude, když je vytrhnem. Nevíte, kde ho mám. Kde ty ho máš? Kde vosa má svůj orgán bodavý, tak pozor, pane, já vás popíchám. A čím, čaráda, čím? Vy jste mi ale pěkným ptáček. Jazykem, to mě teda podrž. Vosím jazykem na pěkného ptáčka. Fuj, jsem přece šlechtic, urozený pán, že já ti jednu šlehnu. To by vás, pane, zrovna nešlechtilo. Když ušlechtilý šlechtic šlehne dámu, hned je z něj hulvát bez titulu. A tak dále, a tak dále. Vidíte to? Víte, to je slovní šerm. Všimli jste si? Začne Petručo tím výpadem, že jo, o tom méně. A Kateřina nejdřív udělá ten obranný manévr a pak vyrazí sama do úteku. A má těch zásahů, řečeno šermířskou řečí, o několik víc než Petručo. Prostě ho v tom zápasu přetrumfne. A takhle začíná jejich manželství de facto, protože odtud se odvíjí svatba a tak dále. A já teď vám předvedu něco neuvěřitelného. Konec té hry. Tohle jsou první slova Kateřiny, té první slavné ženy Shakespeareovi. Ona je opravdu velmi slavná. Zajímavé je, že tato hra je velmi populární v Čechách. V Americe už méně, protože je na hraně korektnosti, politické korektnosti. Víte, tam hrát Kateřinu je velmi těžké, protože feminismus v Americe má jinou historii, jinou razanci, než feminismus v Čechách prostě. A tam jako je to takzvaná problémová hra. Prostě daleko víc než v Čechách. Já se nebudu zabývat důvody, jenom to konstatuju jako fakt, který lze statisticky prostě dokázat četností těch inscenací. To, co vám chci teď předvést, je poslední monolog Kateřiny, který nastane ve chvíli, kdy, aspoň Petručo si myslí, Kateřinu prostě skrotil. To krocení je opravdu tvrdé, nenechá jí spát, pak jí ukáže nádhernou pečínku, ale vezme jí to, víte, a tak dále. Čili tak to jí mučí. No a hlavně
prostě chce, aby všechno bylo tak, jak on řekne. Takže řekne například, to nám to sluníčko pěkně svítí. A když řekne, no to není sluníčko, to je měsíc. No tak dobře, jestli máš svou hlavu, tak nepojedeme nikam. No a víte, ta Kateřina to nakonec pochopí a řekne, ano, pane, sluníčko je to, protože ona chce zpátky domů, takže takhle. A začne říkat to, co si přeje její pán. No a v závěru té hry pronese monolog v situaci, kterou vám popíšu. Petruccio se rozhodne uzavřít sázku s ostatními novomanželi. Tam jsou ještě 2 další novomanželské páry. No a ta sázka má být o to, kdo má nejposlušnější ženu. No a všichni si myslí, že Petruccio to prohraje, protože má za ženu Sáň. Oni se mu všichni smějí, že si vzal Sáň a hubatici. No a tak sadějí veliké částky a začne první a řekne svému sluhovi, přiveď mou ženu. A za chvilku se objeví sluha a řekne, vaše paní vzkazuje, že právě nemá čas, protože má něco jiného, povídá si se svými sousedkami. Druhý sluha to samé, a když přijde řada na Petruccia, tak také pošle sluhu a najednou do dveří vkročí Kateřina. Mimochodem je krásně oblečená, je v takových většinou bílé šaty, nádherná, ještě jakoby nevěsta. A řekne, přejete si, pane? No a Petruccio v tu chvíli tu sázku vyhrál, ale on chce víc. A on řekne, Kateřino, řekni těmhle neposlušným ženám, ty manželky pak přijdou, co to je dobrá žena. A teď se stalo něco neuvěřitelného, protože Kateřina v závěrečném monologu de facto zopakuje, v tom nádherném Blankverzu, to, co stojí v tom kázání, to, co je v té Bibli a nejenom u toho Pavla v těch listech s Efeským, ale i jinde, že zkrátka všechna ta klišé a vypadá to takhle. Ten monolog je nesmírně krásný, musím říct. Já vám to řeknu předem, abyste si ho víc užili. Je to obrovský problém pro každou herečku. Já to vím, protože asi tak, já nevím kolikrát, nejméně 10krát jsem byl v situaci, kdy třeba herečka se zeptala na té první čtené, kde já bývám, jak to mám hrát, o čem to mám hrát, ten monolog. To jí samozřejmě musí říct pan režisér, že? Ale já jako překladatel někdy, když jsem u toho, tak se souhlasem toho režiséra se pokouším nejenom jim přiblížit tu řeč, ale to vlastně i interpretovat. No a víte, je to hrozně těžké, protože jsou 3 možnosti jsou. První je, že Kateřina je zkrocená a že prostě ta závěrečná řeč je řeč zkrocené manželky, která byla neposlušná, moc povídala a teď povídá a mluví jen, když ji požádá její manžel a dost. Ta druhá interpretace je pravý opak. To znamená, že ona ironicky pomrkává do publika a říká vlastně druhý text tím, jak se chová na jevišti, říká druhý text a říká, to neberte vážně, to já musím říct, ale to bude koukat, Petruccio, já mu bude úplně. Obojí je podle mého názoru špatně, protože nejlepší je, myslím, to říkat tak, jak to Shakespeare napsal. A já vám řeknu proč. Protože ta řeč není podrobená. To není zkrocená Kateřina. Víte, ona má v té řeči svou důstojnost a zvláštní, řekl bych, takovou až noblesu tím, že myslí vážně to, co říká. Ona se chce vdát a to Petruccia jí moc jde a to i přesto, že na ní byl hrubý, když to řeknu velmi mírně. To se stává někdy, vidíte. A čili, víte, ona není poddaná, ona je vlastně sebevědomá, protože je pokorná.
A já nevím, jak vy vnímáte pokoru, ale pokora pro mě to není poddanost. Pokora má své sebevědomí velké. Třeba, že je to pokora. A pokora je vzácná vlastnost. A když to takto pojmenujete, tak je to o pokoře. A ještě jednu věc, já to řeknu v jedné větě české, která bude slovní hříčkou a ta slovní hříčka nemůže existovat v angličtině. To je vzácný případ, kdy bývá to většinou naopak, ale tady je to tak, že vůbec ty řeči, to je zajímavé, víte, že to, co řeknete anglicky, někdy nemůžete vůbec říct česky, ale ono to platí taky naopak. Takže, abych byl konkrétní, angličtina má 2 slova pro poslouchat. První je to obey, a to znamená poslouchat ve smyslu býti poslušná. A pak je poslouchat ve smyslu slyšet. A to se řekne listen. Kdežto u nás se říká jedno slovo a znamená to obojí a vy to poznáte jenom podle kontextu. A ta hříčka, kterou vám chci říct, je, že je to Kateřina, která v té hře má poslední slovo a v závěru této komedie neposlouchá Kateřina Petruča, ale Petručo Kateřinu. Víte, on ji doslova poslouchá a žasne. Já mám takové představy, protože překlad je předrežie vlastně, víte, jako by se zmenšoval ten Petručo, protože tohle znovu nečekal, že prostě z ní vypadne takovýhle monolog. Tak si to poslechněte. Tvůj manžel je tvůj pán, tvůj král, tvůj život. A vladař tvůj hospodář, tvá hlava. To on se pořád o tebe jen stará. Riskuje život na moři i souši. Zná noční bouře, třeskutý mráz snáší, když ty si hovíš v bezpečí a teple. Odplatou za to je mu tvoje láska, tvá něžná krása, milá poslušnost, pakatel pouhý za tak velký dluh. Čím poddaný je králi povinen, tu povinnost má žena k manželovi. A když je vzpurná, vzdorná, samý truc, mrzutá, zatrpklá a neposlušná, což není z ní pak hašteřivá štěkna, zrádkyně podlá předobrého pána? To je jako kázání. To je vlastně kázání. Víte? To je žánr kázání. Ona káže těm neposlušným ženám tohle. A já k tomu dodám jenom jednu věc a nesmírně mi na ní záleží. Já jsem zjistil, že v 18. století jeden herec a manažér se rozhodl tento monolog dát Petručovi. A já jsem si to promítl v hlavě a uvědomil jsem si tohle. Opět, prosím, řeknu něco, s čím třeba nemusíte souhlasit, ale moje zkušenost to je. Jakmile to říká muž, tak je to deklarace mužské nadřazenosti a nic víc. Když Petručo říká, tvůj manžel je tvůj pán, tvůj král, tvůj život, tak je to jasná mačo řeč, maskulinní řeč, patriarchální řeč, krotitelská řeč, co chcete si tam dobu. Ale když to říká žena, tak je to něco jiného, víte. A to i přesto, že to nakonec říká muž převlečený za ženu Shakespearea. Ale pozor, oni byli oblečeni do ženských šatů, že všichni věděli, že pod těmi ženskými šaty je to mužské tělo, sice. A v té imaginaci, v té mentalitě těch diváků, to byla vlastně žena, kterou ten muž prý skvěle hrál. Zkrátka dobře, když muž a žena říkají totéž, tak to není totéž. Protože ženy mají v sobě určité mystérium a víte, dokáží vlastně dát všemu trochu jiný význam, než jsou muži, než by byli schopni muži. Samozřejmě to, co jsem vám teď řekl, by hlavně ty militantní feministky v Americe a Británii nepřijaly. Že jo? Ale
já jsem umírněný feminista, já nejsem militantní a toto si myslím, že je daleko nejzajímavější čtení toho nádherného monologu. Já se na chvilku pozdržím víte, čili celá ta hra vlastně napadne a rozruší onen jednoduchý černobylý stereotyp té štěkny, té upovídané ženy, která, protože povídá, také potenciálně nevěrná. To je zajímavé, jak víte, to mluvení mělo souviset i s nevěrou. A víte proč? No, protože ona byla příliš samostatná. Příliš samostatná, když uměla dobře mluvit. Další hra, a to už začínají ty sváteční komedie. Anglicky se jim říká festive comedies. A první, velká z nich je Marná lásky snaha. A tam také vystupuje Kateřina. Je jedna ze 4 postav. To znamená, že v té hře Marná lásky snaha, víte, není ještě hlavní postava, žena ani muž. Tam jsou 4 muži a 4 pánové. Jsou to navarští pánové, navarský král, pak je tam Biron, jakýsi Dumain a Longueville a na ten navarský dvůr pak přijede francouzská princezna, kterou doprovázejí 3 dámy. Je to Rozalina, Kateřina a Marie. Já vám nebudu říkat děj té hry, je sama o sobě nesmírně zajímavá. Je to, mimochodem, je to úžasná hra. Byl to můj druhý překlad a v té hře je vůbec nejvíc slovních hříček. Víte, daleko nejvíc. Prý je to 350, já jsem je počítat nemusel. Mně stačí vědět, že tam jsou a že jich je tam hodně, ale prostě opravdu je jich tam moc. A víte, co je úžasné? Že tam ty 3 pánové předvádějí úžasnou výmluvnost, ale je to gejzír krásné řeči. Celá ta komedie je plná řeči. Je to dílo mladého Shakespearea, který ukazuje, co všechno umí. A on zvládl celou rétoriku, poetiku. Je to něco úžasného. A ta hra zároveň o řeči vypovídá. A ti pánové mají jednu vadu, respektive jejich řeč má jednu vadu. Oni lžou. Protože nejdřív slíbí slib, že nespatří ženu, po 3 roky budou studovat a nebudou pořádně jíst a pít a spát jen málo. Taková mini tortura, víte, trochu sebetortura, jo? Protože oni to dělají proto, aby 3 roky studovali a stali se slavnými a v té slávě přežili vlastní smrt. A ten Biron jediný ví, že je to proti přírodě, že je to nesmysl. 3 roky nespat, 3 roky nejíst, 3 roky nevidět ženu, když těm pánům je mezi 20 a 30, jsou v těch nejlepších letech. No a samozřejmě, že se zamilují do těch dám a ti to skrývají a lžou před sebou. No a nakonec se ta lež provalí a oni si pak jdou namlouvat ty 4 dámy. A představte si, že oni, ty 4 dámy, mají opět jednoznačný vrch nad těmi pány, což je úžasné. A to nejenom v té rétorice, nejenom v té řeči, ale i v tom, že ty dámy vlastně nelžou. A když udělají nějaký trik, tak jenom proto, aby napálili ty pány, kteří na ně chtějí vyzkoušet určitý trik. Oni se přelečou za Rusy, představte si to. Jsou ruské námluvy, víte, a jdou společně v ruských takových papachách a v ruských kozačkách a v ruských krojích si jdou namlouvat 4 francouzské dámy. No a ty francouzské dámy se to dozvědí předem a tak se zamaskují, jenom abyste věděli tu situaci. No a představte si, že jedna z těch dám se nazývá Kateřina, takže je to druhá Shakespearova Kateřina. A teď vám předvedu mistrovský kousek, tedy Williama Shakespearea. Teď vám předvedu něco, co je na hranici dadaismu, co vám připomene avantgardu evropskou. Kdybyste znali anglickou literaturu, tak vám to připomene Jamese Joyce a jeho Odyssey a jeho slovní hříčky. Joyce mimochodem o té marné lásce snaze, víte, píše v té knize. Úžasně. A ty modernistické, ta slovní hra toho Joyceova úžasného románového díla je velmi podobná těm slovním hříčkám Shakespearovým.
A ta Kateřina s tou slovní hrou úplně usadí toho ctitele, který, není to Biron, to je ten nejvýmluvnější pán, ale je to Longueville. Mimochodem, to je francouzské jméno Longueville. Ville je město a long jako dlouhé město asi. Ale když to řeknete anglicky long a ville, tak je to dlouhý a ville je telecí, že vlastně. A už začíná mezijazyková slovní hra, to znamená anglo-francouzská slovní hra. Navíc oni mají masky, že? A ty masky, víte, měly takový jakoby jazyk, takový výstupek a ústy tu masku drželi vlastně na obličeji, takže měli dva jazyky, jo? Prostě jeden vlastní a jeden té masky. A to, co teď předvedu, bude Mark Shakespeare, který před vás předstoupí jako kouzelník s kloboukem, s magickou hůlkou a z toho klobouku ale nevytahuje bílé králíčky, ale poslechněte si, co. Začne Kateřina a druhý mluví Longueville. Té vaší masce schází jazyk snad. Já dobře vím, proč se mě, slečno, ptáte. Tak ven s tím, pane, chci ten důvod znát. Mně jazyk schází, vy dvojaký máte. Tak půl mi dejte. Prosím, nesměle. Být polovičkou svého ctitele bude mi ctí a pro mě zbude tele. Půlíte slova? A vy je chcete celé? Když celé tele je ctitele půl, pak celý ctitel, pane, mohl by být. A teď to ani nemusím doříct, víte, ale představte si, že to slovo vůl tam je. Já jsem to přeložil, ale upřímně řečeno tohle přeložil český jazyk sám. Víte, to je jeden z mála případů, kdy čeština úplně souzní s angličtinou. Já neznám jiný takový případ. Tam je ox, to je vůl. Třeba, že ta valence slova vůl je úplně jiná než v češtině. My dnes to slovo vole je úplně fantastické, že to je vlastně, to už ztratilo úplně ten význam a je to vlastně taková zvláštní emocionální emfáze, že jo. Tak on přijde vole a dá vole, tak to není to. Víte, ten ox je jiný, ale je tam a rýmuje se se slovem mox. Prostě je to něco úžasného. Káv je tele a háv je půl. Víte, čili opravdu to se překládalo samo a ten Longueville je uražený, protože řekne, váš vlastní vtip vás bodne, slečno milá. Na rohy pozor, dráždí Longuevilla. Víte, on nemá na mysli rohy vola teď, ale parohy jelení. A víte, co je to paroháč. A víte, k mentalitě alžbětinské doby patřilo, že všichni pánové měli hrůzu z paroží, to znamená z paroháčství. Že? To byla taková, řekl bych, až fobie mužská té doby a je to všude v Shakespeareovi, mimochodem, všude. Až moc je to, řekl bych, ale je to tam. A Kateřina mu na to řekne, když rohy nechcete, zůstaňte teletem. Však před tím slovíčko mi dopřát můžete. Tiše mé ctitelátko, zabečte si, neslyší řezník, má chuť na teleci. Víte, pro mě bylo veliké privilegium, že jsem mohl udělat ze ctitele ctitelátko, že jo, díky Shakespeareovi, který v podstatě má něco velmi podobného. Po této komedii, a to vlastně v témže roce, Shakespeare napsal, to je ta polovina 90. let, která byla takovým prvním vyvrcholením těch jeho ještě mladých tvůrčích sil. Takže Sen noci vznikl téhož roku jako Marná lásky snaha. A tam máte dvě ženy, vlastně jich tam máte víc, ty ženské postoje, tam je Hippolyta, to je královna Amazonek a Tezeus si jich chce vzít za ženu. Pak je tam Titánie, královna Víl, to je taky ženská postava, i když samozřejmě je to bohyně, je to královna Víl.
No a pak jsou tam ty dva milenecké páry. Ta první žena nebo dívka se jmenuje Hermie a ta druhá Helena. K Hermii patří původně Lysandr a k Heleně patří Demetrius. Tak to vypadá před začátkem té hry. A v samém začátku se tohle naruší a z hlediska ženské postavy je tam zajímavé to, že otec jménem Egeus, což je dvořan toho aténského dvora, protože jsme v Aténách, jak víte, sen noci svatojánské se celý odehrává v Aténách, konkrétně v aténském paláci knížecím a v aténském lese. Že? Především v tom aténském lese. To je ta krajina Shakespearea, to je krajina podvědomí, víte. No a na tom začátku hry je zajímavé to, že Egeus je otec Hermie a řekne jí, jde si stěžovat na svou cenu Hermii k vévodovi, ke knížeti Tézeovi. A kníže to je identické, to je stejné jako král, víte, to je prostě hlava státu, toho knížecí, že? A řekne, jdu si stěžovat, pane, na svou dceru, na Hermii, protože já si přeji, aby si vzala Demetria a ona trvá na tom, že si vezme Lysandra. A nakonec řekne, že to je protizákonné, že vlastně on jako otec má zákonné právo určit, koho si jeho dcera Hermie vezme. A když to Hermie neudělá, tak podle zákona ji čeká buď to smrt, anebo doživotí v klášteře, kde nikdy nespatří mužskou tvář. Teď zapomeňte na ty všechny anachronismy. V Shakespearově době už žádné kláštery nebyly, byly zrušeny tou reformací. V Aténách sice byly, ale byly to jiné chrámy, že? Ale ty kláštery katolické tam samozřejmě nebyly, protože to bylo předkřesťanská doba a tak dále. Čili to je úplně, ten klášter je tam úplně anachronický a musel připomínat jenom ty zrušené kláštery a třeba katolickou církev. Měla tu katolickou konotaci určitě, že? No ale víte, co to je? To je vlastně soud nad Hermií a ten Tézeus jako hlava státu to potvrdí tu otcovskou autoritu a řekne doslova Hermie, není v mé moci změnit zákon. Já jako kníže musím poslouchat zákon. Tak to znovu uvaž. Vždyť Demetrius přece partie je dobrá. A Lysandr snad ne, řekne Hermie. A teď vyjmenuje klady toho Lysandra a oni vyjdou úplně na stejno. Víte? No a Tézeus řekne, no ale otcův souhlas má přece Demetrius. A ona se ho znovu zeptá, pane, co mě čeká, když si ho nevezmu? On říká, klášter nebo smrt. To je rozsudek smrti nad nádhernou mladou dívkou. A tak začíná jedna z nejšťastnějších komedií Williama Shakespearea, manželská svatební komedie, sváteční komedie jménem Sen noci svatojánské. A víte, co to je? To je něco naprosto neslýchaného v té době, aby žena, dívka, veřejně, Hermie to odmítne. Ona řekne, to radši umřu jako stará pana v tom klášteře, než abych se vdala za někoho, kdo je mi cizí a koho nemám ráda. Jinými slovy, to je mladá dívka, která si stojí za svým právem si nalézt ženicha. To už je na tu dobu velmi pokročilá emancipace. Víte? To je veliká síla. A ono se to se nemůže ztratit v žádné dobré inscenaci této hry. Ta hra je samozřejmě o mnohém jiném, ale začíná tímhle a nakonec to samozřejmě všechno dobře skončí, že? Protože je to komedie, krásná komedie a skončí vysvěcením, víte, kdy Oberon, to je vlastně takový mág, a je to král víl a elfů a má k ruce toho Puka, to je ten jeho takový sluha,
který obývá všechny živly, zem, vzduch, zemi oběhne celou za pár vteřin a prostě je to taková ta zvláštní magická postava, že? No a prostě ten Oberon a elfové a víly v závěru té komedie raní rosou doslova vysvětí. To slovo je tam. Víte, tam je to svěcení. Není to svěcení jara, je to svěcení novomanželských loží. A ještě řeknou, ať mají děti jako smetí a každému pacholeti, ať nekazí krásu pleti, žádné jizvy, žádné sněti. A jenom vidíte, že je to inkantační magická řeč, jejímž smyslem je popřát plodnost těmto novomanželům, ať se mají rádi, ať mají děti, ve kterých sami přežijí a v jejich dětech budou žít dál. A vlastně je to taková liturgie lásky. Víte? A ta Hermie samozřejmě tam hrála klíčovou roli. A teď se dostávám ke dvěma vrcholným komediím svátečním, a to je Líbí, jak se vám líbí, As You Like It, a Večer tři královí, anglicky Twelfth Night, or What You Will. Tady je zase posun v překladu. Je to podobné jako Sen noci svatojánské, protože Sen noci svatojánské anglicky je A Midsummer Night's Dream. A to znamená doslova sen středoletní noci. Středoletní noc byla na svatého Jana, doslova, to znamená, je to ten červen, že? Ale zároveň to slovo midsummer neodznačovalo jenom tento den svatojánský, svatého Jana. Mimochodem reformace většinu svatých úplně zrušila. Ale ty svatojánské oslavy prostě zůstaly. A to slovo midsummer znamenalo jakýkoliv horký letní den od 1. máje vlastně do posledního července. Víte, a v tom horku, v tom úpalu léta lidem třeští hlava a proto a tak dále. Jinými slovy, my k tomu v česky, to je Sládek, že, kterého já nesmírně ctím, velký básník a zároveň filolog, který už překládal z angličtiny, a ten vymyslel, vlastně ten zavedl, nebo posvětil ten sen noci svatojánské. Protože víte, ta svatojánská noc byla podobně magická ve střední Evropě, jako byly ty svátky Midsummer na anglickém venkově. Že? Ne úplně shodně, ale velmi, velmi, velmi podobně. No a prostě tady ten význam je, prostě v tom anglickém titulu není ten svatý Jan, když to my vlastně tam tu svatost trochu přidáváme, ale já za tím názvem stojím bytostně a myslím si, že je naprostý omyl vymyslet jiný, třeba Sen čarovné noci, protože je to zbytečné naprosto, není k tomu důvod. A navíc je to krásné, jen si to poslechněte. A je krásná ta inverze. Třeba, že patří do jiné doby, ale je krásná a je nutné ji zachovat. Víte proč? Protože názvy her, to je zvláštní druh textu. Tento text, ten název, je v každé encyklopedii, slovníku, koluje, má daleko větší oběh než ta hra. Že? Jinými slovy, ten název vstoupil do české literatury a stal se součástí českého kulturního povědomí. A já si myslím, že je třeba ho zachovat. A kromě toho je krásný. Sen noci svatojánské. Je tam ta vlnovka. Sen svatojánské noci, když to řeknete bez té inverze, už má trochu ploché nohy. No a sen čarovné noci, no tak co je to čarovná noc? To už jde do nějaké romantiky. A víte, čili, no a ta 12. noc, to je něco podobného. My říkáme Večer tři královí. Označuje to samozřejmě 6. ledem, což je 12. noc. To je poslední svátek vánoční, je, že 12th night, 12. noc, Večer tři královí. A tam je koleda, která na tu 12. noc a její zvyky, to byla takzvaná epifanie, že ta 12. noc. Anglicky v alžbětinské době to byl státní svátek, ta epifanie. A představte si, tohle vám rychle řeknu.
6. ledna ráno královna Alžběta oblečena v bílém a měla na sobě ty perly a drahokamy. Víte, ona, nechtějte vidět její skříně, ten šatník, to je něco úžasného. A ona v tom bílém úboru, jako bohyně, oni s ní udělali téměř bohyni, že procházela Whitehallem, když to přeložíte, to je bílý, jako je Bílý dům v Americe, ve Washingtonu, tak Whitehall byl hlavní dvorní palác, královský palác, londýnský. Ono jich bylo víc, ale ten Whitehall byl ve Westminsteru, že v tom okrsku zvaném Westminster, celkem poblíž toho parlamentu, že celkem, tak procházela těmi chodbami dlouhými, kde stály její dvořané oblečení v bílém a došla do kaple, kde její arcibiskup canterberský, ona byla vlastně hlavou církve, tak on byl ten výkonný představitel, že, anglikánské církve a jmenoval se White Gift, bílý dár jako White Gift. A ten celebroval, víte, svátek světla. A to je zajímavé, protože ono se tomu říká Epifanie, protože na 3 krále to je narození malého Ježíše Krista, že je to zjevení Krista, ale ve světském významu je to jakékoliv zjevení nějaké pravdy. No a tak se to běžně používá. No a ta královna Alžběta měla osobní heslo Post tenebram spero lucem. Po temnotách doufám ve světlo. Takže to byl to začátek cesty za světlem. Víte, a teď to bylo povýšeno do té liturgické roviny. To putování za světlem, o tom bude ještě za chviličku řeč, to je hrozně důležité a krásné, nesmírně silné a krásné. No, nicméně, jak se vám líbí, nepotřebuje ten titul, žádný komentář. Prosím vás, jak se vám líbí, je naprosto přelomová komedie. Je to vůbec nejšťastnější komedie, kterou Shakespeare napsal, ale z hlediska ženských postav má jednu unikátní vlastnost. Poprvé se žena stala, v tomto případě dívka, stala jednoznačně hlavní postavou hry. To je Rosalinda. Rosalinda, jako krásná růže. Rosalinda. Že? A je to úžasná heroina Shakespearova. Opravdu úžasná. A nejen to, ten druhý zlomový moment té hry je, že tato Rosalinda se hned na začátku hry převlékne za muže jménem Ganymed. A zůstane Ganymedem, tím mužem, až do konce a až v samém závěru se znovu vrátí do té ženské podoby. A teď si představte, že to hrál mladý muž, nebo dokonce chlapec. To znamená, že muž hrál ženu převlečenou za muže. A máte nádherný shakespearovský paradox. Že? Víte, on to byl vlastně chodící androgyn, nebo, jak bychom řekli, hermafrodit. Prostě všichni věděli, že Rosalinda, že pod šaty té Rosalindy se skrývá mužské tělo, že je to herec. Ale přesto vypadal jako žena, čili on byl muž a žena zároveň. Androgyn. Je to něco úžasného. Ta androgynost, to znamená podvojnost rodová nebo genderová, anebo by se dalo říct pohlaví, že samozřejmě muž a žena, tak tady vlastně, víte, co bylo jedinečné na celé anglické kultuře renesanční? Ta androgynost byla všude, ale jenom v Anglii byla ta jevištní praxe, že všechny ženské role hráli ti mladí chlapci nebo mladí muži. Čili to je hrozně důležité. No a teď tam najednou dojde k tomu dvojímu převleku. Anglicky se tomu říká cross-dressing. Víte, jako cross-dressing je to, když se muž převlékne za ženu
Ale někdy to může být žena převlečená, někdy to může být muž převlečený za ženu, někdy žena převlečená za muže. U Shakespearea je to téměř ve všech případech muž převlečený za ženu, ale představte si, že je tam taky to, co znáte z té slavné komedie americké Někdo to rád horké, kde pánové se převlekají za ženy, že? A tak dále. Takže víte, je to zdroj obrovské komediality. A já vám k tomu chci něco říct, něco, na čem mi opět nesmírně záleží. Víte, nejde jen o to, že ta androgynost byla dána tou divadelní kulturou. Ono jde o to, že celá anglická řeč je daleko víc androgynní než čeština. To znamená, že může být muž a žena. Konkrétně já držím v ruce Shakespearovy sonety. Tam také tam je ženská postava, že? Tam jsou dva muži a jedna žena. Že? Tam je básník, to je ten vypravěč, básník, jeho přítel a pak je tam černá dáma sonetu. Není to divadelní postava. Já myslím, že tak trochu je, ale je v básni a to je něco jiného, když je v divadelní hře. Ale víte, najednou, když otevřete tu knihu, tak narazíte na sonet 20., který je bytostně androgynní, protože je adresován muži i ženě. Já vám ho přečtu. Dávejte pozor, je to docela zajímavé a humorné. Je to založeno na takové anekdotě, že příroda stvořila Shakespearova přítele, toho hraběte ze Southamptonu, nejdřív jako ženu, on byl velmi zženštilý, víte. No a pak se podívala na to dílo a to dílo bylo tak krásné, že se ta příroda s velkým P, ta sochařka, zvaná příroda, zamilovala. Jenomže i v angličtině, i v češtině příroda je také ženského rodu. No a tak, aby ta láska byla, jak se patří, tak prostě musela změnit pohlaví té soše, což udělala takovou malou operací. Shakespeare prostě 350 let, s předstihem 350 let vlastně provedl takovou básnickou chirurgii, takovou transplantaci pohlavních orgánů. Prostě to se dneska dělá, to je klinická praxe a on to udělal v sonetu 20. a je to úplná nádhera. Víte, je to zaprvé trochu legrace, zároveň to cosi nesmírně jemného a androgynního. A mimochodem je tam jasný textový důkaz, že Shakespeare aspoň tady opravdu nebyl homosexuál, jak se někdy říká, a vedou se o tom spory, že jo, a je ta lobby, víte, která se snaží samozřejmě Shakespearea prezentovat takhle. No jenom, že on byl také heterosexuál, prokazatelně, byl prostě všechno možné a nikdo neví, jak to bylo vlastně s ním doopravdy. Nicméně víme, jak vypadají ty sonety a ten sonet 20. vypadá takhle. Tak krásnou ženskou tvář, můj milý, máš, že bych ti mohl říkat moje milá. Tvé ženské srdce nezná ženskou zášť. Tvou něhu ženská faleš neskazila. Tvé oči víc než ženské oči žhnou a zlatým světlem posvěcují svět. Tvé kráse všichni rádi podlehnou, miláčkem ženy jsi, mužů jak by smet. Příroda z tebe chtěla ženu mít, pak k tobě sama prudkou vášní vzplála a dala ti, čím mi tě chtěla vzít. K tvým božským údům další přidělala. Tvá láska patří mně, ač vybaven, příbrodou byl jsi k potěšení žen. Já myslím, že je to velká nádhera a je to zároveň, víte, bytostně androgynní. A víte, co mě napadlo? Ale vždyť, když řeknete anglicky, ta dvě klíčová slova, lava, tak česky lava je milenec, ale taky milenka. Angličané mají proto jedno slovo. Když řeknete friend, tak je to přítel, ale také přítelkyně.
Jinými slovy, my to rozlišujeme tvaroslovně, ten rod, když to Angličané ne vždycky, většinou ne. A důsledek je úžasný a nesmírně závažný a spočívá v tom, že každý Shakespeareolog vám řekne, že prvních 126 sonetů je napsáno mladému muži, když to té ženě je napsán vlastně ten zbytek až na ty 2 poslední básně. Je jich 154 a ty poslední 2 básně jsou už jiné. Že? Ale kdybyste tohle nevěděli a četli ty básně v originále, tak nenou zjistíte, že z těch 126 celá 100, téměř 100 je úplně ambivalentní. To znamená androgyní. Že může být stejně zadresován příteli ten sonet a milence, ženě. A to je pro mě nesmírně důležité sdělení, víte? Protože anglická řeč takhle funguje. No já jsem se pak soustředil na to, aby i v češtině, když je to adresováno příteli, když je to explicitně adresováno příteli, aby to zůstalo adresováno muži. Proč ne přece? A když je to ženě, té černé dámě, tak samozřejmě to musí být ten ženský rod. A když je to ambivalentní, tak by to česky mělo být taky ambivalentní. Jenomže česky na to musíte hodně pracovat, protože čeština tak nefunguje. To je jeden ze základních rozdílů mezi češtinou a angličtinou je tohle. Víte, a to všechno se promítá i do těch her. A ta Rosalinda tím, že se převlékne za muže, tak je taky ambivalentní. A teď si představte, že ona jde do toho lesa ardenského, tentokrát už, a její milý jménem Orlando, to je ten milovník, který když ji spatřil, tak o ně měl láskou. Oni se do sebe zamilovali na první pohled. To byla emoce, kterou Shakespeare znal a mnohokrát o ní psal a je taky v Jak se vám líbí. Ale ta Rosalinda zase toho Orlanda převyšuje, protože za prvé nádherně mluví a za druhé má mnohem větší moudrost. A já jsem si uvědomil, že ten převlek jí slouží k výchově toho Orlanda. Ona si toho svého budoucího manžela vychová k obrazu svému. Víte, je to citová výchova, doslova. Že? A dělá to tak, že chodí tam převlečená za Ganyméda, což ten Orlando nesmí poznat, že on nepozná, že? To znamená, má kalhoty, dýku a změní trochu řeč. To je taky problém překladu, že? No a řekne, pane, tady někdo trousí zamilované veršíky a ten Orlando rozvěšuje opravdu hrozně špatné verše po tom ardenském lese. Tak vy jste zamilována, koho milujete? A on řekne, Rosalinda se jmenuje ta moje milá. A Rosalinda alias Ganymed mu řekne, ale já vás toho vyléčím, já už jsem vyléčil, já často léčím zamilované, to vyléčíme, ale za jedné podmínky, že mě budete říkat Rosalinda. No a on nejdřív nechce, ale pak jí začne říkat Rosalinda, ale celý vtip je v tom, že ona je Rosalinda. Víte, a teď on jí říká Rosalinda v domnění, že to je Ganymed, ale není to Ganymed, je to Rosalinda. A představte si, že tady z toho, ono to na první pohled vypadá tak co, tak si tady hraje s něčím, je to záměna identit, že jo. Ale víte, ono je to divadelně, nesmírně vděčné. A ty scény jsou plné napětí, obrovského napětí. Tam dokonce dojde k takzvané iluzi svatby, iluzorní svatbě, kdy oni se nechají jakoby odat. Jo? To znamená, že Orlando si jakoby má vzít tu jakoby Rosalindu, což je Ganymed, ale ve skutečnosti je Rosalinda. Takže se koná první tato svatba, skoro jako, a pak teprve dojde k té skutečné. Víte? Takže Shakespeare využije toho převleku k rozehrání toho strašně složitého vztahu iluze a skutečnosti. A víte, že iluze někdy slouží k poznání skutečnosti. Že? A tam všechno dobře teda skončí v tom závěru a tak dále a tak dále. A já, protože můj čas se pomalu naplňuje, tak vám chci říci, že pro mě je úžasné číst ty komedie v posloupnosti časové, protože když po této hře přečtete prostě
Večer tři králový, tak zjistíte, že Shakespeare si vysloveně hrál. Jako velcí umělci a géniové si hrají, víte. On napsal Rosalindu a vyzkoušel na ní ten převlek. A pak si řekl, a teď to udělám jinak. Bude to zase převlek, ale bude to jinak. A napsal Večer tři králový, což je naprosto úchvatná komedie. Je to nejhudebnější komedie, kterou Shakespeare napsal. A opět je tam jednoznačně hlavní hrdinkou Viola. Postava jménem Viola, což je anglicky i česky jednak kytička, květina jarní a jednak je to hudební nástroj, což není náhoda. Prostě ta hudebnost je tam vlastně už v tom jméně. A představte si, že ta Viola za jiných okolností, ale podobně jako Rosalinda, se hned na začátku dá převléct za Cesária, aby mohla být poblíž hraběti Orsinovi, kterého miluje. Což se jí podaří. Ona krásně zpívá, ale krásně a výmluvně mluví a tak. No a ten Orsino k němu pojme, k Cesáriovi, pojme náklonnost, a tak je to takový jeho důvěrník. Ale představte si, že on tu Violu pošle na námluvy k hraběnce Olivii, o kterou už léta usiluje, a ona mu vzdoruje. Třeba, že je bohatý, krásný. Víte, ten hrabě Orsino je opravdu krásný, bohatý muž, takový esteticky založený, že? A prostě ta změna, ten posun v tom převleku spočívá v tom, že na rozdíl od Rosalindy, která si vychovávala svého, nejdřív milence nebo svého milého k manželství, tak tady Viola v tom mužském převlečení za Cesária musí splnit ten úkol a namluvit prostě Orsina Olivii, třeba, že ona sama toho Orsina miluje. A v tom je ten rozdíl proti Rosalindě. No a já skončím tím, že vám ukážu, jak to zafunguje. Je to památná scéna. Ta herečka, která hraje Violu, to je dar, že jo? To je úžasná role. A ona přijde v převlečení za to páže do toho paláce, té hraběnky, která ji přijme a má závoj. No? Ten závoj pak odhrne v určité chvíli a ta Viola vidí, že ta hraběnka je neobyčejně krásná. A tím vidí, že její šance, pokud o Orsina, jsou mizivé. Ale představte si, že ta hraběnka toho Orsina nechce. No a toho námluvčího přijme jen tak, jenomže ta Viola začne mluvit tak úžasně, že ta hraběnka se do toho Cesária zamiluje a netuší, že se zamilovala vlastně do ženy. Teda, jo. Čili vlastně je tam tohleto. A teď si poslechněte, jak to vypadá a já pak už to půjdu do závěru. Ta Viola začne přednášet to, co má v textu. Ona si připravila text, kterým si hodlá namluvit ne sobě, ale pro Orsina tu Olivii. Milostiplná slečno. A Olivie na to útěšný úvod, úžasně úchvatné téma. Odkud jste vzal ten text? Z Orsinovy hrudi. Z jeho hrudi, kapitola která? Kapitola srdeční, abych tak řekl. Tu znám, kacířské řeči. Ještě něco? Ukažte mi svou tvář, madam. Pan kázal, že ukázat mám tvář? Chce jí něco vzkázat? Tohle v textu není. Ale budíš, odhrneme záclonu a ukážeme obrázek. A teď je jevištní poznámka. Zvedne závoj, poodhrne závoj. Račte se podívat, pane. Tak tohle jsem já.
Podepíšu vám to i s dnešním datem. Dobrá práce, ne? Výtečná. Není-li to falzifikát? Žádné šminky, pane, přírodní barvy, ty jen tak nepouštějí, jsou skvěle namíchané. Příroda je nanesla tím nejjemnějším štětcem. Jste nejkrutější žena na světě, když do hrobu si vezmete tu krásu a nenecháte světu kopii. Mimochodem, to je typické téma Shakespeareových sonetů a říká to Viola alias Ganymede. Olivie na to: žádné strachy, pane, nebudu tak krutá. Pořídím soupis veškerých svých půvabů jako přílohu k poslední vůli. Každá položka bude mít svoje inventární číslo. Za prvé 1 rty, spíš do červena. Za druhé 2 oči, šedé. K tomu víčka, počtem 2. Za třetí 1 krk, 1 brada a tak dále. Jste tu co by odhadce, pane? Jste příliš pyšná, slečno, to je vidět. Krásná jste ale, přímo ďábelsky. Můj pán vás miluje a jeho láska je hodna vaší nevyslovné krásy. Jak moc mě miluje. Prolévá pro vás potoky slz a každý jeho vzdech porivem vášně plane jako požár. Tvůj pán ví dobře, že ho nemiluju. Šlechetný je, to vím, a k tomu čestný, bohatý, mladý, vzdělaný a krásný, statečný, milý, laskavý a štědrý, má skvělou postavu i postavení, celý je skvělý, ale já ho nechci. A mohl to už dávno pochopit. A teď Cesario řekne: kdybych vás miloval tak vášnivě, jak on, tak pro vás trpěl, zmíral láskou, to vaše ne bych nikdy nepochopil a nepřijal. A teď Olivie řekne: co byste tedy dělal? Altánek z vrbový bych postavil u vašich bran a pořád bych vás volal a skládal písně o zhrzené lásce a vykřičel je do nočního ticha a kopce kolem zpívali by se mnou a ozvěna, co poví, všechno, co ví, do světa volala by jméno Olivie. A víte, to je ten moment obratu, kdy ta Olivie se zamiluje do Cesaria, to znamená do Violy. A víte, co je na tom úžasné? Na tom je úžasné to 2 věci. Za prvé, ta hra začíná slovy anglicky if music be the food of love, play on. Česky, žije-li láska z hudby, hrajte dál. A říká to Orsino, ten zamilovaný Orsino. Všimněte si, láska a hudba. Ten verš je sám hudbou. If music be the food of love, play on. Víte, tam máte ten jump, to play on, ten úder, že jo? Ten nádherný vzestupný verš. A celá hra je vlastně taková, ale hlavně je tam to slovo if, kdyby. A já chci skončit tím, že víte, každá hra má Shakespeareova vlastně cosi jako zvláštní způsob nebo modus. Hamlet je například v modu tázacím. Ten začíná otázkou a klade otázky. Je to hra tázání se. Ne tolik hra otázek, jako hra věčného tázání se. Večer začíná if. A víte, každý gramatický způsob má svou filozofii. To není jen tak. Otázka to není oznamovací věta. Otázka otvírá něco. Ptá se, neuzavírá nic. Je to nástroj hledání. A if je typická gramatická struktura, je to vlastně gramatika touhy, protože to if znamená jestliže, a jestliže ten podmíněvací způsob vlastně říká, kdyby bylo to, tak by se stalo tohle. Ale kdyby. Víte? Jinými slovy, když Olivie řekne, co byste tedy dělal, všimněte si, zase je to, co byste tedy dělal, kdyby jste nikdy nepochopil to ne. Jo? A ona pokračuje dál, ta Viola řekne, altánek z vrbový bych postavil. Víte, čili takhle.
Ale to hlavní nakonec. Tady v tu chvíli, kdy ta viola začne říkat a kopce kolem zpívali by se mnou, tak tady najednou ta viola mluví jako orfický pěvec, jako Orfeus, jako ten řecký pěvec Orfeus, který když hrál a zpíval, tak kameny poslouchali, kopce poslouchali, hvězdy padaly dolů z nebe, vyschlá řečiště se zaplnila vodou a uschlé stromy obrazily zeleným listovým. Takovou sílu měl ten zpěv a slova té písně. A Shakespeare byl orfický básník, protože věřil v tu magii slov a tady ji dal do úst viole, převlečené za toho Cesária. No a tomu kouzlu podlehne ta hraběnka, protože nemá šanci, že nepodlehnout. Víte, takže vlastně tady jde o to, když to řeknu úplně jednoduše, a to je třeba tak říkat, protože Shakespeare je nakonec o těch nejprostších lidských věcech. Víte, tam je tajemství Shakespearea, je v těch opravdu lidských, konkrétních situacích a věcech zdánlivě obyčejných. Zkrátka dobře, v závěru té řeči ta viola už nemyslí na to, že je námluvčí pro hraběte Orsina, ale myslí na Orsina a mluví sama za sebe, co by udělala, kdyby ona mohla milovat toho Orsina. A protože ho miluje doopravdy, tak ta její řeč dostane ještě umocněnou sílu a magii, která je dána už ne Orfem, ale prostě lidským citem. Protože ten cit, když tomu opravdu věříte, tak se projeví a udělá to kouzlo, že hraběnka Olivie se zamiluje. Takže víte, je to něco naprosto divadelně pozoruhodného, jedinečného. Ono to všechno dobře skončí, končí to v závěru, že kdy vychází najevo, no ona je dvojče, Sebastián je její bratr, je to muž, všimněte si té podvojnosti, Shakespeare měl taky dvojčata. Víte, muže a chlapečka a holčičku, že? Hamneta a Judith. Hamnet, ne Hamlet, Hamnet a Judith. On měl Suzanne, že? Suzana, to byla první dítě, a pak měl Hamneta a Judith. No a měl zvláštní pochopení pro to zdvojení a pro to, když jste si na vlas podobní, takže oni jsou si na vlas podobní, ten Sebastián a ta viola, a z toho plyne mnoho divadelních zápletek a všechno se to rozplete v tom závěru. Ale víte co? Hlavní emocionalita toho závěru není v tom, že nakonec prostě hraběnka Olivie si beme toho Sebastiána, který vypadá úplně stejně jako Cesario, že jo? Když se to vyloží, jo? Tak takhle. Jo? A Orsino si nakonec vezme to svoje páže, to znamená už ne Cesaria, ale prostě tu violu, že? Ale ta hlavní emoce vyplývá ze setkání Violy a Sebastiána, to znamená těch sourozenců. Takže vlastně je tam zvláštní taková asymetrie, protože ta komedie musí končit svatbou. Že? To je základ té komediálnosti. To je předepsané paradigma. Ale tady je to láska sourozenecká, láska mezi bratrem a sestrou. Oni se strašně měli rádi a teď mysleli, že Sebastián myslel, že Viola utonula v té bouři a ona si myslela, že její bratr Sebastián utonul. A teď se setkali a je to jako by vstali z mrtvých a tím ta komedie končí. A je to všechno jedna obrovská magie. Víte, a kdybych měl čas, tak bych začal tragédiemi, ale to nejde, protože uplynula 1,5 hodiny a ty tragédie, to je zase něco úplně jiného. Takže já jsem jenom vybral opravdu ty největší takové ženské postavy a řekl jsem vám sice asi tak 1/5 toho, co jsem původně chtěl, ale na všem tomu mi velice záleží a doufám, že to k něčemu bude, že třeba až uvidíte jednu z těch her, že třeba vám to trochu pozmění úhel pohledu.
Moc vám děkuji za vaši pozornost. Děkuji. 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 Děkuji.